Dvě šesté třídy základní školy Jana Amose Komenského v Kyjově vyrazily za matematickou exkurzí JCMM do sklárny, která je jedním z největších výrobců obalového skla v České republice. Exkurze probíhá tak, že ráno jsme se sešli ve škole, spočítali jsme úvodní příklady, kde jsme se dozvěděli, kdy sklárna byla uvedena do provozu, dozvěděli jsme se první výrobky ve sklárně. Teď jsme na exkurzi, ze exkurze si odneseme nějaké suroviny, sklářský písek, sodu, nějaké střepy a děti s tím budou pracovat dál ve škole. Zapojím do toho fyziku, takže budeme měřit objem, budeme měřit hmotnost, vypočítají hustotu a pak jsem se další příklady zaměřila na to sklo odlehčené, kdy vlastně sklárny ušetří opět další suroviny, ušetří energii. Jak moc musí ten matematik pracovat na tom, aby to bylo třeba atraktivní, když se chystá na tu hodinu? Záleží na třídě. My máme ve škole jednu třídu vlastně v každém ročníku, která je zaměřená více na matematiku, je to matematická třída. Tam to samozřejmě jde všechno s nás, protože ty děti jsou více motivované, vybrali si tu matematiku, takže je to více baví. A ostatní děti, tak jako všechny, někdy je něco baví, někdy je nebaví. Čím víc si toho můžou ošahat nebo zkusit, tak tím je to samozřejmě pro ně lepší. Takže každá pomůcka, každý pomocný materiál je dobrý. U vás matematiku děláte tak, že pracujete hodně ve skupinách? Jo, ano. A dneska jste měli možnost teda vyrazit do sklárny, abyste si zažili to, jak vypadá matematika přímo v procesu, tak jaký příklad matematický ti třeba utkvěl v hlavě z dnešní exkurze matematické? No tak třeba, že ty výpalovny jako unesou tolik tun jeho skla. Mě by zajímalo, jaká byla ta dnešní vlastně matematika pro vás, protože byla netradiční, nebyla v lavicích. Byla netradiční, byla zábavná, byla za mě až moc jednoduchá. Vládli jsme to jako první. Předávám slovo mému kolegovi. Ano, to stejný, co Michal. Taky se mi to tady líbilo. Bylo to zážitek nový. A vy jako učitel matematiky sáhnete taky po nějakých nových třeba trendech, právě které vznikají i v rámci projektu Matematická gramotnost? Já určitě jo, já mám ráda počítače, takže já využívám i spoustu aplikací na počítače, kde vlastně každé dítě si může procvičovat příklady třeba svým tempem, nemusí čekat, až vypočítají celá třída. Někdo spočítá 30 příkladů za hodinu, někdo 50. Takže já tohle mám ráda. A co nějaká setkání právě matematiku v rámci Jihomoravského kraje? Účastníte se? Máte nějakou třeba reakci na to, jak to probíhá, co vám tam třeba chybí nebo naopak, co vás těší? Jedno setkání vlastně se konalo letos i u nás právě ve škole, kde jsem se jako podílela na tom pořádání a tam jsme se setkali vlastně z toho okresu Hodonín, kde jsme potom procházeli, co by nám pomohlo, co nás zajímá. A co matematika nejvíc potřebuje? Nadšení. Nadšení dětí, které mají zájem, které chtějí. Když na začátku bylo 400 za celý den a tady je za minutu toho stroje. Si to můžete spočítat, když za minutu je 400, kolik je za hodinu, za 8 hodin, za 24 hodin, no. Tak. A jestli se vyplatí továrně investovat 1,5 miliardy do strojů a kolik na tom vydělá, to musí někdo počítat, ale kdo to je, kdo to počítá? Výrobek dole na pásy, který vám vyjíždí, ten má 240 asi přibližně stupňů. Teď si vemte, že to během 5 vteřin vyrobený ten výrobek, kolik té energie se tam musí odebrat tepelné, je to ve stupních. Kolik stupňů to klesne? 1050, důle dáme 1050 a důle je 250. Ale to už je hodně, to bývá tam 200, dejme 200. Tak kolik? 800? Když je 250, 800, ano. A když je tam jenom 200, tak 850.
Jak si myslíte, že by třeba učitelé mohli právě zatraktivňovat tu matematiku nějakými dostupnými možnými způsoby? Právě třeba návštěvou takové sklárny, kde vlastně, jak říkal pán, všechno se týká matematiky, všechno musí být propočítané do posledního detailu. Celý život je o matematice. Matematikou se dá vyjádřit i hudba, dá se s ní vyjádřit cokoliv. Všechno kolem sebe můžeme popsat pomocí čísel, matematiky a kódu vlastně.